Matěj Krsek zazářil na čtvrtce a časem 46.00 si vytvořil nový osobní rekord, tak to se bude asi hodnotit velice dobře. Hodnotím to velmi kladně. Čekal jsem, že možná ještě mám na drobné vylepšení osobáku, že to bude o 25 sekund, jsem nečekal, ale mě se tady v Ostravě běhá dobře, takže fajn. S čím jste šel do toho závodu? Vy jste přece jenom nedávno získal titul mistra České republiky na této trati. Šel jsem s tím do toho, že budu chtít rychle rozběhnout první 300, protože na zmiňované mistrovství České republiky jsem rozběhnul rychle první 200 a pak jsem trošku zvolnil. Trenérka si myslela, že tam je právě ještě rezerva, tak jsem to zkusil dneska běžet rychleji první 300 a bylo vidět, že se to vyplatilo. Pokud se nepletu, tak vy jste letos porazil Pavla Masláka na trati 300 metrů, tak jak se těšíte na souboje právě s Pavlem Maslákem na té čtvrtce příští rok? A doufám, že se uzdraví. Já pokud jim tak má nyní zánět v patě nebo tak něco. A pokud budeme oba běhat 400 metrů, tak se hodně těším. Jak nízko byste chtěl ideálně třeba právě příští rok stlačit ten čas? Tak na tohle vůbec nemyslím. Pro mě chci ten závod užít a už jako sám o sobě vím, že pokud si ten závod užiju, tak je to pak nejlepší možný výkon a nějaký časy vůbec jako neřeším. Děkuju moc a gratulace. Já děkuju.